Dobrý den, ano, tady jsou toulky českou minulostí. Tato schůzka je 121. a zároveň první z těch, které věnujeme Karlovi IV., což byl jenom tak mimochodem vůbec první český král, který dovedl číst a psát. Toulky českou minulostí. V tom čase ukázala se na severní straně jedna kometa dosti značná. V téže době, totiž léta páně 13.16., bylo zhoubně spáleno pražské město domácím ohněm, po kterémžto požáru začal za 12 dní na to jiný převeliký oheň. To, co sepisoval kronikář Petr Žitavský, nebylo věru radostné počteníčko. Vše, co jsem zde až dosud zaznamenal, hleděl jsem psáti ne proto, jako bych z toho měl nějakou zábavu, ale aby každý, kdo to přečte, pochopil, jak náhle pomíjí svět i žádost jeho. Tak o to čtenář věru strach mít nemusel. Mezi všemi těmi zprávami o válkách, o přírodních katastrofách, o smrti, která přicházela zákeřně brzy, o tom, jak si mocní šli po krku, mezi všemi těmi jobovými zvěstmi umístil autor kroniky z Braslavské s neskrývaným potěšením tuto informaci. Léta páně 13.16. dne 14. května o 1. hodině se narodil v pražském městě Václav, prvorozenec pana krále Jana a paní Elišky, královny české a polské, a při jeho narození nastala radost a plesání všem, kteří milovali štěstí krále a království. Václavův příchod na svět provázelo hned několik, no tak záhad přímo ne, ale dejme tomu nesrovnalostí, nejasností, nezřetelností, tak to ano. Ku příkladu, ona první hodina, o které se měl první Eliščin a Janův syn narodit, to nebyla jedna hodina po půlnoci, ani 13. hodina odpolední. Nýbrž někdy kolem rozbřesku. První denní hodina běžela podle středověkého dělení času mezi 4. a zhruba 5:30 ráno. V pokojích 24leté manželky českého krále bylo tenkrát pěkně živo. A další otazník? Narodil se v pražském městě. To tedy znamená, že nepřišel na svět na Pražském hradě. Ten zůstával po požáru ještě pořád schátralý a neobyvatelný. Ale porod proběhl zřejmě v některém z měšťanských domů na starém městě pražském, kde měla královna mnohem větší pohodlí. Stalo se tak možná u Štupartu, nedaleko kostela svatého Jakuba. Ještě jedna nesrovnalost. Podle kronikáře byl Václav prvorozenec. Václav prvorozenec pana krále Jana a paní Elišky. Prvorozencem ale nebyl. Pan kronikář totiž počítal pouze s mužskými potomky. Že se Janovi a Elišce už předtím narodila dvě děvčata, Markéta a Jitka, to nebylo v otázce dědičnosti trůnu podstatné. Dnes už to tak nikdo nebere, ale ve středověké, panovnické i šlechtické rodině znamenal teprve příchod prvorozeného syna naději na zachování dynastie i rodu. A pro krále Jana, který měl co dělat, aby si udržel moc, to byl během jeho vlády v Čechách jasný bod. Shodou okolností byli tehdy v Praze na návštěvě mohučský arcibiskup Petr z Aspeltu a s ním Janův strýc trevírský arcibiskup Balduin. Oba tito vysocí církevní hodnostáři se pohybovali v popředí na mimořádné dvorské slavnosti křtu prvorozeného syna královských manželů. Tento chlapec byl dne 30. května, totiž na božího svatodušní, v katedrálním pražském chrámu za přítomnosti pana Balduina, arcibiskupa trevírského, od pana Petra, mohučského arcibiskupa, křtem svěcené vody slavnostně znovu zrozen, přičemž všichni radostně volali a pozdravovali ho. Jinak ale toho roku 13.16. příliš mnoho radosti nebylo. Co pak, nějaká další kometa? Stačila ta loňská.
Po všech těch požárech přišel rok sucha, ale hned na to se vyskytly povodně a pak jako dovršení všeho krutá zima a neúroda a následující hladomor. Tu těžkou zimu prožilo královské miminko na hradě Křivoklátě. Proč pak tam? No, protože v Českém království začalo být navzdory mrazům horko. Jinak řečeno nebezpečno. Hrozila tu občanská válka. Přestěhování královského kojence se událo zřejmě z popudu podezíravé královny Elišky. Ona byla někdy podezíravá až chorobně. Ta měla nejspíš prsty v tom, že Jan dal uvrhnout do žaláře nejmocnějšího pána v zemi. Tedy nejmocnějšího po sobě, samozřejmě. Jindřicha z Lipé. Už jste to také slyšeli? Šeptalo se tehdy u dvora. Ten milenec Elišky Rejčky, vdovy po dvou českých králích, chystal státní převrat. Tak ono se to asi šeptalo trošku jinými slovy. To víte, 14. století je 14. století a čeština od té doby doznala proměny, ale obsah byl totožný. Společně s Rejčkou chtěli smést Jana a sami se zmocnit trůnu. Byla to pravda? Možná byla. Možná nebyla. Možná se všechno vylíhlo ve zjitřené fantazii Přemyslovny. Ať už tak nebo tak, ten zásah proti Jindřichovi z Lipé vyvolal akutní nebezpečí krvavého střetnutí krále se šlechtou, protože vůdce rodu Ronovců... Jako Jindřich z Lipé... měl v českém státě mnohem lepší pozici a víc autority než mladičký a ještě ke všemu dost bezradný král. A co panstvo? To stálo spíš na straně Jindřichově a hodlalo ho bránit. Jestliže nakonec páni meč nepozvedli, tak za to může České království děkovat dvěma královským rádcům. Tedy těm dvěma arcibiskupům. Ano, Petrovi a Balduinovi. Jakmile ti posoudili vážnost nesnází, ve kterých se Lucemburg ocitl, tak bez váhání doporučili smír. Proč? No, protože jim bylo jasné, že z trůnu postaveného na sobce se vládnout nedá. A když, tak teda dost těžko. Jan, který se zrovna chystal do boje na pomoc jednomu císaři proti jednomu vzdorocísaři. Ludvíku Bavorovi proti Fridrichovi Habsburskému. Tak tedy Jan své rádce poslechl. A rád. Ono mu nakonec nic jiného nezbývalo. Jindřich z Lipé dostal milost a čiperní arcibiskupové, kteří patřili k nejlepším diplomatům v Evropě, upekli v českých zemích mír. Král Jan mohl opustit Čechy. A princ Václav vstoupil do politiky. Svým způsobem ovšem. Kolik pak mu bylo? Čtvrt roku. Ten chlapec byl v měsíci září dovezen na Křivoklát, odevzdán panu Vilému Zajícovi a v měsíci březnu ve zdraví opět donesen do Prahy. Proč pak takové malé děcko muselo putovat na podzim a zimu na hrad uprostřed křivokládských lesů? Protože se stalo předmětem intrik a spekulací. Dá se říct, že se jeho dětství proměnilo na celých 7 let v takové menší peklo. Svůj díl viny na tom nesli oba rodiče. První krok však udělala máma, tedy královna Eliška. V hrůze, že její úhlavní nepřítel Jindřich z Lipé je zase na svobodě, zatímco manžel v cizině, spěchala dítě honem ukrýt. Svěřila je svému starému přívrženci panu Zajícovi z Valdeka. Eliščině bujné obrazotvornosti se začala odvíjet úzkostná vidina, jak se ten ďábel z Lipé zmocňuje jejího synka, aby ho společně s Rejčkou a svým šlechtickým táborem zneužili proti zájmům Lucemburku. Václav byl přece legitimní korunní princ, budoucí český král. Situace se po odchodu krále ze země vyostřila do krajnosti. Ožily staré konflikty mezi šlechtickými tábory, zavládlo napětí na pokraji války. Tak proto tedy ta skrýž na Křivoklátě? Proto, ale ne na pořád. Přestala být bezpečná. Alespoň Elišce to tak připadalo. Proto jednoho dne pojala rozhodnutí. A tak je proti jedné straně druhá a z toho bez ustání vznikají loupežení a boje.
Když pak nesvornost ta nepřátelsky započatá denně více a více vzrůstala a jedna i druhá strana se velmi ostře chystala k válce, královna, aby neviděla na vlastní oči tak veliké neštěstí, vzala sebou své tři děti, Markétu, Jitku a prvorozeného Václava a odebrala se v doprovodu Viléma Zajíce na hrad Loket a zůstala tam 3 měsíce. Jan měl z Českého království svoje zprávy. Jaké? Jaké? Ošklivé, jako obvykle. Tedy, že by se mu domů nějak moc chtělo? To se mu ale vůbec nechtělo. Marně mu Eliška vzkazovala po spěšných poslech, aby přišel domů udělat pořádek. Rozhodně se mu nechtělo zabřednout zase do toho bludného kruhu nechutných tahanic o moc, o pozice, o prebendy. To znamená, že otálel s návratem, odkládal ho, jak to jenom šlo. Ale nakonec na proradné Čechy přece jenom udeřil. Jděte, povězte královně, nebudu už zdržovat i příchod. Neumru-li, přijdu o svátku svatého Martina do Čech. To nechal vzkázat manželce a už 2 dny po Martinovi se objevil v zemi. Se žoldnéřským vojskem rozhodnut, že to všechno spořádá mečem. Jenomže to se dopustil těžkého omylu. Čeští páni okamžitě zapomněli na vzájemnou nenávist a pod hrozbou krvavého odboje tak, že nesmetli Jana z panovnického křesla. Nebudeme se opakovat. Celou tu zašmodrchanou, přetahovanou mezi českým králem a českou královnou a českými pány jsme už prošli před 6 týdny, když byl na pořadu příběh krále Jana. Snad si jenom připomeňme, proč Jan najednou a tak tvrdě proti Elišce zasáhl. Povstali toho roku. Jedná se o rok 1319. Někteří ničemní lidé, nenávistníci míru a svornosti, synové zločiní, a ti se pokusili lstivým jazykem a nenávistnými řečmi zasítit nesvornost mezi českého krále Jana a jeho manželku Elišku, neboť pravili. Pane králi, vy víte, že vyžaduje čest králova a požaduje důstojnost království, že má každý král vládnouti a ne býti ovládán. Vidíme však naopak, že vás ovládá žena. Otočila si vás, tak vás uhranula, že neděláte nic jiného, než co řekne ona. Klamete se v té věci. Ona myslí na vaše zlé a chytře vás usiluje odloučit ti od království. A ještě ti lidé pravili. Chce vašeho syna Václava odevzdati některým pánům, aby jeho měli za krále a vás odklidili. A k tomu ještě dodávají. Pokud jste se přidržoval rad této své manželky, nikdy jste posud neměl v království čest a mír. Nyní, věru, milujete-li svůj prospěch a úspěch, dbejte našich rad. Neposlouchejte této královny, své manželky. Poručte, aby konala ženskou práci, předouc nebo šíc. Přidržte se zcela, pane králi, nás a my budeme státi a bojovati za vás. Toto oni radili, protože měli královnu ve veliké nenávisti. Věrní rádcové. Rozumějte, našeptávači. Už stačili rozvrátit nejeden manželský, potažmo lidský vztah. Tak proč by se jim to nemělo podařit u těch dvou, kteří se sice snad měli rádi, aspoň z tou dobu, ale jinak se k sobě moc nehodili. Nás však v této chvíli zajímá opět osud jejich synka, který se právě naučil chodit, začal chápat smysl prvních českých slůvek, úsměvů, pohrazení. S Radem Loktem je spojena neobyčejně dramatická epizoda z dětství Karla IV. Naše vyprávění doplňuje historik profesor Josef Válka. Stalo se to roku 1319. Pobíral tehdy se svou matkou Eliškou Přemyslovnou a se svými dalšími sourozenci na hradě Lokti, který patřil podobně jako hrad Mělník, královně byl jejím, říkalo se tehdy, věrným statkem. Jednoho dne vtrhl
se svými rytíři a se svými zbrojnoši na nádvoří hradu jeho otec Jan Lucemburský a žádal, aby mu královna vydala syna. Eliška Přemyslovna zpočátku odmítla a pokusila se dokonce se svými zbrojnoši bránit v jedné z věží hradu, ale za den odpor vzdala. Králi poslal s dětmi na hrad Mělník, ale mladého Václava ponechal na lokti. Celá ta událost zanechala v dětské dušičce trvalou stopu, která nevymizela ani po dlouhých letech. Ani když už Karel seděl na císařském trůně a poskytoval látku pro spisování svému oblíbenému dvornímu kronikáři Beneši krabici z Whitemillem. Ano, z tohoto pramene víme, že podle královy vůle mu byl odevzdán hrad, tedy Janovi. Královna pak s ostatními dětmi byla odvezena do Mělníka. Mělník to bylo věné město českých královen. A král začal velmi přísně pronásledovat i některé osoby královně oddanější, které jí déle sloužily, a vzdálili je od služby královně. Jedním byl notář Jan, dále Mikuláš a služebná jménem Kedruta. Tyto tři osoby byly u krále obviněny, že našeptávali do uší královniných nerozumné rady, ale ničemnost mu lhala. Ta ničemnost nebyla anonymní, ona měla jméno Jindřich z Lipé. Byl to v skutku ten prohnaný Ronovec, který našel způsob, jak čelit možnému nebezpečí od Přemyslovny a jak současně vyúčtovat starý dluh. Několikaměsíční věznění na Týřově. Přesvědčil krále, že jeho trůn je ohrožen, a to pro úklady samotné královny, která prý ve spiknutí se západočeskými pány čeká na vhodný okamžik, aby dědice koruny přivedla na Janovo místo. Král doslova zajal vlastního syna a zabránil tak domnělému puči. Václav na to nikdy nezapomněl. Ti dva se už nikdy neměli rádi a nikdyž byli dospělí. Co se s ním vlastně stalo, s tím klukem, kterému teprve táhlo na třetí rok? Prvorozený Václav byl na lokti vsazen po dva měsíce do hrozného vězení do sklepa, takže viděl světlo toliko oknem. Jakkoliv si kronikáři jindy přemýšlejí a přidávají, této zprávě můžeme věřit. Ano, ještě jednou, ta zpráva vznikla mimo jiné podle vyprávění samotného císaře Karla IV. Ten si z dětství uchoval děsivý dojem z toho, jak s ním zacházela posádka hradu Lokte. Způsoby zacházení s vězni, byť i urozenými, byly ve středověku velmi kruté. Zvláště pokud šlo o takové vězně, kteří nějakým způsobem ohrožovali společenský řád a bezpečnost krále. Koho ale ohrožoval ten tříletý kluk? Z kronikářova záznamu je možné usuzovat, že vydání korunního prince do královy moci se neobešlo bez ostrého výstupu a snad i fyzického odporu královny. Elišce, králově manželce, probodávaly srdce hroty nemalé bolesti, neboť viděla, že jí sveřepě pronásleduje muž, jejíž jediného milovala, a že její rodina jí je bez příčiny odnímána a krutě odháněna. Existovalo zřejmě nebezpečí, že se po králově odchodu zmocní hradu někteří šlechtici oddaní královně a chlapce osvobodí. Jeho věznění mělo tedy jakousi, no dejme tomu, ochranou povahu. Ale i ta nejobratněji volená slova neomlouvají ten nepochopitelně krutý čin. Musíme říci, že středověké dětství se s dnešním dětstvím nedá vůbec srovnat, že je to něco docela jiného. Především je ve středověku dětství neobyčejně krátké. A téměř vůbec neexistuje to, co nazýváme dnes věk dospívání. Podle středověkého práva, středověkých zvyklostí, byla například považována dcera z královské rodiny za zcela dospělou a schopnou normálního manželského života, včetně mateřství, od 12 let. Chlapci dosahovali právně i oficiálně zralosti ve věku 14 až 15 let. Ale i před tímto věkem se nakládalo s královskými dětmi vlastně jako s dospělými. Někdy byli následníci trůnu korunováni přímo v kolébce a téměř od narození byly královské děti zasnubovány. Byly jim určováni budoucí manžele a manželky. Při zásnubách dětí nemohlo být pochopitelně ani řeči o tom, že by se někdo ptal na jejich názor. Ale ve 12 letech pak museli odcházet královské dcery do cizích zemí a
k neznámým mužům jako jejich manželky. Karlova 17-letá matka Eliška Přemyslovna uzavřela sňatek s 13-letým Janem Lucemburským. Pochopíme, že jejich manželství nemuselo být šťastné i že i to mohlo přispívat ke scéně, kterou Karel IV. Na rok tím musel zažít. Potom po roce byl v hradě ne uvězněný, ale přece jako zajatec. Byl zcela vydán na pospas marnostem, protože byl tehdy mladý, prováděl mladické činy. Což přeloženo do dnešního slovníku znamená, že Václav byl dost vzpůrný a rozpustilý a že bylo zapotřebí násilí, aby ho bylo možné na hradě udržet. Snad právě tady by bylo možné najít pozdější princův, když ne odpor, tak tedy zřetelnou rezervovanost vůči otci a nezastíranou synovskou lásku k památce těžce zkoušené matky, od které byl jako ani ne tříletý odtržen. Eliška zatím byla doslova vykázána na mělní. A Václav, její syn, byl zajatcem na lokti tak dlouho, dokud nezemřel Vilém zajít z Valdeka. Hrad Křivoklát, který pán z Valdeka držel ve své moci, připadl králi Janovi a on sem dal odvést svého syna a nechal ho přísně střežit. S mámou se neviděl víc než 3 roky, až do jara 1323, když mu bylo 7 let. Za této situace byl mladý následník k trůnu nesmírně důležitým činitelem v tomto zápasu. Protikrálovská strana totiž mohla použít mladého Karla IV. Jako krále, nechat ho korunovat, a proto si Jan Lucemburský rozhodl, že se musí mladého syna zmocnit, odebrat ho matci a vlastně ho držet na svých hradech, aby se ho politická opozice nemohla ujmout, nemohla zmocnit a nemohla ho v politickém zápasu zneužít. Těchto příběhů bychom mohli v evropských dějinách středověku najít spoustu. Nebylo to nic výjimečného. Roku 1320. umřel Otakar, druhorozený syn českého krále Jana, a byl pochován na Zbraslavi. Václav byl po půl druhém roce opět jediným královým synem. Eliška se s manželem smířila a žila s ním v Praze. Tedy aspoň nějaký čas, ono to zase moc dlouho netrvalo. Václav zatím prožíval léta dětství. Byla mu 3 léta, 4, 5, 6. Prožívali je v naprosto nepřirozeném ústraní hradních zdí, mimo rodinné prostředí, v nevlídné společnosti chův a mlčenlivých strážců, bez dětských her se sourozenci a výjížděk do přírody. Zážitky z dětství se zapisují do duše nesmazatelně. Bývají klíčové, i když třeba vůbec nikdy nevystoupí z hlubin podvědomí. Jsou v nás, jsou zasuty, ale jsou. Dobře skrývaná, ale přece jenom nevraživost vůči otci. Ale i určitá Karlova tvrdost, náročnost vůči sobě i jiným. To bylo později i jakýmsi vzdáleným zrcadlením těžkého prožitku v dětském věku. Tomu, že se královské děti považovaly vlastně za dospělé, byla podřízená také jejich výchova a celý jejich životní způsob. Stále se s nimi jednalo jako s dospělými a od nejranějšího dětství se tyto děti připravovaly na svůj vznešený úřad. Jejich výchova spočívala v tom, že se učili vládnout a reprezentovat. Synkové z královských a urozených rodin se učili především rytířskému řemeslu, boji. Byli od dětství cvičení v jízdě na koni, zacházení se zbraněmi a v turnajích. Středověcí králové museli ještě osobně bojovat a vést bitvy. To bylo jedno z jejich hlavních zaměstnání. Víme například, že děti rytířů byly voděny do bitev v jakémsi miniaturním brnění, aby se dívali, jak jejich otcové a starší bratři bojují a učili se. V roku 1426 přivedli například němečtí rytíři své synky k Ústí, aby viděli jejich bitvu s husity. Domnívali se pochopitelně, že zvítězí. Zvítězili však husité, kteří vyděšené děti německých rytířů zajali. Poslali je domů, aby vypravovali, jak jejich otcové utrpěli porážku.
Pochopitelně, že se děti učili také důstojnému vystupování, tancům, různým hrám a zejména se také učili lovit. Lov byla jedna z nejdůležitějších zábav i zaměstnání v královských a vznešených rodinách. Dívky se zase učili domácím pracem, jako je vyšívání a podobně. Jeden z důkazů, že děti z panovnických rodin jsou považovány vlastně za dospělé, jsou i jejich oděvy. Neznáme například na vyobrazení středověkých dětských oděv. Děti jsou vždy malovány v obleku, který je zmenšeninou obleku dospělých. Zdá se, že ten zvláštní svět her, hraček, který je tak typický pro dnešní dětství, zvláštních hraček, zvláštních her vůbec neexistoval. Možná, že si královské děti hrály s miniaturami rytířské zbroje, že měli svá oblíbená zvířata a že se také zúčastňovali různých her a různých produkcí divadelních, které byly na královských hradech pořádány. Jistě se také dostávali do styku s šašky královskými, kteří se snažili obveselovat podobně jako krále. Stejně náhle a nečekaně, jako se dostavilo neštěstí, přišel jednoho dne zázračný obrat k lepšímu. Jestliže bylo doposud výhodné, aby byl princ Václav držen v izolaci, teď se stalo výhodnějším postavit ho do plného světla a představit Evropě jako dědice moci Lucemburku. Na výsluní ho přivedl stejný druh politické vypočítavosti jako do kopky na lokti nebo do vazby na křivoklátě. Protože se to najednou hodilo, Jan Lucemburský se pojednou na svého ztraceného potomka rozpomněl a přikázal, aby byl okamžitě přivezen do Paříže. A tam ho oženil. Českou minulostí.